No, já jsem prostě žila v takový blbý době, v té okupaci, kdy chátu zavřeli, jelikož a protože přišel na to, že když se přejdou Katry, tak z Polska přes Polsko, Gdaňsk, Gdyně a Sopoty, ty přístavy, že tam ještě odkud můžou Židi utéct do Ameriky. No a ona ho milovala jedna strašně milá paní, s kterou samozřejmě něco měl. A ona myslela, že si ji veme, a on si ji nevzal. No a ona ho udala, takže táta byl za okupace zavřený. No a vrátil k nám. To jsem tady právě jeděl na to fotografii, že spíš kolenu. Vážil 40 kilo, měřil 1,80 m. No. A když ho pustili, na cestě, když byl prostě převážený do Německa, tak prostě vystoupil, pustili ho z vagónu a Němci přišli. No a on jel do prvního českého města a šel k jednomu advokátovi, že je taky advokát, a k němu dal 100 korun. A víte, co otec udělal? Nešel si koupit žádnou ševoličku.